OK. Tak jo. Jo, to je techno. Vidíš to? Ne, to ještě nebude, se to jako rozjede, to bude úplně stůl, chápeš? Jo. To bude prdel. Dobrý. Pojď, rozjeď to! Tak teď? Ne! Já chci housle. Bez ní nic nebude. No housle. Jo, to jo? To jo. No, to nejsou housle. Skoro housle. Ale jak jsem to dělala, ale. Máš hlavu, ne, vole. Takhle? Jo, takhle. No, jsou housle. Ale ne. To nejsou. Já si říkám, začínáš pokoj. Takhle to dopadne, když přijdem z běžek. Pojď, dáme to. Co? Jako zase, ne, nechci, ale to, no tak to. Jako na nás v obě, aby jsme tam byli v obě. Ale my chci vole. Dělej, navíc v obě, ty prase. Tak pojď. Já, ty vole. Takhle to vypadá, když přijdeme z běžek. Moje vlasy. Ty vole, takový slep. Dejchej zhluboka. Ty vole, to je teď ty dělej. No jo. A já? Dělej jak já, hlavou. Nejde ti to. Dělej. Dávám, ještě jednou to ukážu. Takhle až nějak. Ne. Ty vole. Ty vole, dělej. Už to. Já myslím, že je konec, ne? Fuck you.